Ahoj děti, tak nacházíme se na straně nadepsané 0, plná hvězdička a pokračujeme druhým cvičením. Přečtěte si zadání a vy protestujete, že tohle ještě jsme neměli. Tenhle ten piktogram, tenhle ten obrázek. Tady nese ten obrázek, ten piktogram Matýsek v ruce a tady má takovou pomůcku. Ta se jmenuje dopočítadlo. Takže nám doporučuje Matýsek, abychom použili dopočítadlo, spočítali a napsali. Tady ukazuje, jak to dopočítadlo máme použít a já vám to ukážu na prvním příkladu. Přečteme si ho. Tři lipové listy a kolik lipových listů chybí ještě do čtyř? lipových listů. Tak, vezmeme si to do počítadlo. Zjednodušeně si to napíšeme, takže 3 a kolik chybí do 4. Tak, začneme nejdříve tou trojkou. 3, vezmu trojkový pásek a položím ho na dopočítadlo od 0. Takže to máme ty 3. A kolik chybí, tak to necháme mezeru a do čtyř vezmeme Matýska a posuneme ho na tu čtyřku. Tady, aby nám ukazoval. No a ta mezera, která nám tady vznikla, je vlastně to, co nám chybí. Takže hledáme pásek, který to přesně to místo zaplní. Já si myslím, že to je jednička. Čili. A kolik chybí do čtyř. A jedna chybí do čtyř. Vrátíme se. Do učebnice a vložíme další. Dva kaštanové listy. A kolik jich musím přidat, abych měl čtyři kaštanové listy. Tak si to znovu ukážeme tady. Takže si to napíšeme. Dvě a. Kolik chybí do čtyř? Dvě, dvě. A kolik chybí, necháme mezeru až do čtyřky. Hledáme pásek, kterým to zaplníme, a to jednička, to je málo, dvojka. Takže A. Dvě. A dvě chybí do čtyř. Takže doplníme. Třetí. Dva dubové listy a kolik jich musím doplnit, abych měl tři dubové listy. Takže znovu zapíši dvě a kolik chybí do tří a teďka nedopočítadle dvě a mezera do tří. Tady jasně vidím, že se mně sem vejde pouze jednička, dvě a jedna chybí do tří. Tak, doplníme. No a tím jsme si společně udělali první sloupeček. Tak víte co? Tak teďka zkuste sami ten druhý sloupeček. Jo? Tak na chvíli si přerušte video a potom vám to ukážu. Ještě ten druhý sloupeček. Tak prosím, dejte se do práce. Tak a jdem porovnávat řešení, takže jeden šípek a kolik jich musím doplnit, abych měl dva šípky. Tak zase napíšu jeden šípek a kolik jich musím doplnit, abych měl dva šípky. Jedna a kolik chybí do dvou, to mě ukáže matýsek. A jasně to tady vidím. Ono no to je jednoduché, jedna, jedna rovná se dvě. Tak, vrátíme se do učebnice, takže tady jste doplnili jedničku. Nemám žádný žalud a kolik jich mám doplnit, abych měl čtyři žaludy. No, tohle bude docela zajímavé si ukázat na dopočítadle, takže 0 a kolik chybí do čtyř. Takže když 0, tak tam nedám žádný pásek a Nastavím mezeru a kolik chybí do čtyř. No kolik, když nemám nic, no všechny čtyři. Takže nula a čtyři rovná se čtyřem. Takže tady jste doplnili čtyřku. No a poslední jedna a kolik chybí do tří na oříškách vypočteno. Takže znova jedna a. Kolik chybí? Do tří, tak jedna a mezera do tří. Takhle si to ukážu a tady jasně vidím, tři by bylo moc, ale dvě je akorát. Tak, vrátíme se, doplníme dvojku, podíváme se na řešení, svítíme zeleně. Takže všechno jsme to i na dopočítadle udělali dobře. Pochopili jste, to dopočítadlo je hodně dobrá pomůcka.